Dneska vylepším motorku pro nooby na tu nejlepší supermotorku na světě. Dokážu získat i létající motorku z budoucnosti v hodnotě 1 miliardy korun. Lidi, koukejte se, jaký mám krásný kolo. Je z bazaru a stálo 100 korun. Já si myslím, že je hodně hezký. Co na něj říkáte? Skvěle se mi na něm jezdí. Ježiš, co je to za lůzra na tom hnusným kole? Kdo to na mě mluví? Pane, co si přejete? Proč na mě mluvíte? Já se tady právě projíždím na svém krásném kole. Hele ty lůzre, to kolo je úplně odporný. Padej stále čtvrti. Tady můžou být jenom lidi, co mají luxusní motorky a neodporný kola. Pardon, pane, já se omlouvám. Proč jste na mě tak hnusnej? Říkám ti, vypadni. Jo, tak jo, lidi, koukejte se, ta motorka je docela dost hezká. Pane, podívejte se, tam u vchodu do vašeho baráku někdo stojí. Co? Počkej tady. Tak, lidi, on s ním právě mluví, nemá tady někde klíč od motorky? Jo, máme klíč. Hele, to je návštěva, tak padej odsaď. Už na tebe nemám čas. Jo, jasně, pane, tak nashledanou. Tak, já se tady schovám, lidi, a počkám, než odejde do baráku. Dobrý, už můžeme, rychle. Nice, tohle je Honda Wave 125i za 15 000 korun. Ta je hodně luxusní. O dost lepší než to kolo. Jízdu na motorce jsem si opravdu zamiloval. Co kdybych to zkusil touhle terénní cestou? Jo, tohle je úplně něco jiného. Proč ty letí týpci stojí uprostřed cesty? Pánové, prosím, můžete mi uhnout? Ale jestli s náma máš nějaký problém, tak si to pojď vyřídit pěstma. Nikomu hýbat nebudeme. Co to meleš? My jsme tady stáli dřív. No to já samozřejmě vím, pánové, ale já bych tady chtěl jenom projet. Já nic víc si nepřeju, jenom abyste těma motorkama kousek odjeli. Nešlo by to, prosím? Moc vás prosím. Jo, tak já tě prosím o to, abys neřval, až ti budu za pár sekund rozbíjet palici. Jo, jdem do něj. Jak jdete do mě? Nikdo do mě nejde. O můj bože, lidi, já jsem se nějak neovládl. Počkat, nemá někdo z nich klíče? Nice, máme klíč. Beru si tu jejich motorku, ta vypadá ještě o něco líp. Koukejte se na to, jak je úplně sportovní. Jestli se nepletu, tak tohle je KTM RC 390 za 60 000 korun, což je o dost lepší. A tak jsem se vydal na výlet na své nové motorce. Už mi úplně dochází benzín, budu tady muset natankovat. Koukejte se na tu motorku. Ta bude bez tak té paní, co si vybírá pití. Nenápadně přijdu k ní. Počkat, nemá někde klíč? Mám ho. Nasedám dovnitř. Ona vůbec neví. Rychle odjíždíme. Lidi, tohle je Honda Dream Super Cup 125 za 80 000 korun. To je ještě dražší než ta předtím a o hodně rychlejší. Koukejte se, kolik z toho vymáčknu. To je extrémní rychlost. Tahle motorka je do terénu úplně ideální. Počkat, koukejte se na to. Co je tam za týpka? On tam má nějakou hustou dvoubarevnou motorku. Ta vypadá ještě líp než ta, co mám teď. O ne, lidi, on s tím zajel dovnitř. Tak, jsme tady. To je ten týpek s tou motorkou. Dobrý den, pane, dobrý den. Ty patříš do naší komunity. No jasně, já tady žiju už několik let, pane, v této horské komunitě. Jasně. Lidi, popravdě jsem tady poprvé, je to tady docela divný, do zastaralý. Opravdu? Jak to, že jsem tě tady nikdy neviděl, mladíku? Přijde mi to zvláštní. O pane, to opravdu nevím, tak nechcete někam zajít třeba, se tady projít a pokecat? Já jsem opravdu místní. Ano, jak dobře víš, my v této komunitě si důvěřujeme a co je moje, je tvoje. Tak pojď, jdeme se projít. Jo pane, tady, já to tady znám, tady přece lidi normálně chodí jen v trenkách a jsou tady dřevěný domy, já jsem tady vyrůstal. Asi máš pravdu, já jsem na tebe úplně zapomněl, jak pak se jmenuješ? No já jsem, zdráme, rychle bereme tu motorku. Bože, on běží za mnou! Odjíždíme! Lidi, právě jsme mu ukradli motorku! Tohle je Yamaha XT660R za 150 000 korun. Ta je už celkem drahá. Během mého cestování mi ale docela vyhládlo. Tyjo lidi, asi se tady zastavím na oběd. Úplně mi kručí v břiše. Moc lidí tady není, tak snad to bude dobrý. Sednu si asi sem. Hele, já mám teď tu novou motorku za 200 000, chtěl bys ji vidět. Mám ji zaparkovanou na parkovišti. Jasněčka, brácho, dlouho jsme si neviděli.
a ty jsi skoupil novou motorku! Blahopřeju! Lidi, počkat, ten týpek má prej novou motorku na parkovišti, jdeme se tam podívat nenápadně, jo? Jenom tam prostě tak nakouknu. To bude ona, dívejte se na ní, že bych jí hned teď ukradl, počkat, já nemám klíče, jak je můžu pro boha získat? Každopádně on říkal, že mu ji ukázat půjde, ne? Ale pořád se tam vykecávají. No konečně, už jsou u té motorky, jdu to nějak nenápadně zkusit ukrást. Dobrý den, pánové, jak pak se máte? Nazdar, šéfe, co ty tady, líbí se ti moje nová motorka? Ta je tvoje, ta je hustá, ta se mi mega líbí, prosím tě, nemohl bych jí nastartovat, jaký dělá? A zvuk? Jo, klidně, klíče jsou v zapalování, tak to zkus. Jo, tak já to zkusím. O můj bože, lidi, teď musíme rychle, nasedáme. Jo, to je fakt dobrý zvuk. A jedem, já jsem mu zdrhl. Nice. Tohle je Yamaha T-Max 500 za 200 000 korun. Nehorázně dobře se mi na ní jezdí. Pane, říkám vám to naposledy, tady parkovat nemůžete. Co se tady děje? Co je tady za problém? Lidi, takhle to nenechám. Dobrý den, můžu se zeptat, co se tady děje? Ten pán parkuje na chodníku a to se nesmí a nechce odjet. Buďte ticho a dejte mi pokoj, jinak to s váma nedopadne dobře. Madam, já to vyřeším. Pane, ihned odjeďte, na chodníku se parkovat motorkou nesmí. Hle, buď ticho, ty jeden smraďochu. Mám vytáhnout nůž nebo co? Pane, žádný nůž nevytahujte a odjeďte si. On má dobrou motorku. Tady nemůžete parkovat. Hle, počítám do tři a vyprejskneš, jasný? 3, 2. Nic nevyprejsknu, nikam nevyprejsknu. Tak. Oh, pane, vy jste hrdina. Odvezte tu motorku pryč, prosím. Děkuju vám. Jo, není zač, madam. Kde má klíč? Tady, tak máme klíč a odjíždíme. Nashledanou, madam. Lidi, tohle stálo za to. Tohle je Husqvarna 701 za 260 000 korun. A jezdí dost dobře. Motorka mě bohužel po chvíli začala nudit. Tady v tomhle luxusním hotelu by mohl mít někdo zaparkovanou nějakou hodně hezkou motorku, nemyslíte? Jdeme to tady obhlídnout. Koukejte se na to. Počkat. To je BMW motorka, tu musím mít. Škoda, že nevím, koho já nemám klíče. Každopádně, když bych se tady někde schoval, třeba do křoví, a počkal si, než ten týpek přijde, tak by to mohlo klapnout, ne? Už přišel, jdu ho rychle zastavit, než odjede. Pane, stůjte, rychle, stůjte! Nemůže to odjet. Dobrý den, mladíku, a proč bych nemohl odjet? Je nějaký problém s mojí motorkou, nebo co? Pane, jo, je s ní hodně velký problém. Já jsem se na ní koukal, a ona, když se na to kouknete, tak má takový povolený šroubky mi přijde. Já se bojím, aby vám nepřestala brzdit a nedopadlo to špatně. O, to je hezké, že se o mě takto bojíte, pane. A jak byste mi chtěl pomoct? Mám s ní odjet do servisu. No jako v servisu by vám mohli pomoct, ale já bych vám to možná mohl utáhnout, když mi dáte klíče. Já tady mám u své motorky speciální klíče a můžu to opravit na místě. Bude vás to stát ale 1500. Jo, to zní férově. Tak já si skočím na kafíčko ještě do hotelu. Tady máte klíče. A potom vám to zaplatím, ano? Jasně, pane, na mě se dá spolehnout. Já jsem vyhlášený opravář, taky mám motorku. Jo, tak zatím, ať se vám něco nestane. Nebojte se. OK, lidi, takže on už odchází a já si teď tu motorku můžu vzít a odjet pryč. On mi totiž dal klíče. Jak mi mohl proba uvěřit? Tohle je BMW S1000 za 300 000 korun. To je úplně jiný level. Na téhle motorce se mi nejvíc líbí, jak je rychlá. Oh, můj bože, au. Proč to tady takhle hloupě parkujete? Já mám asi něco s rukou. Oh, pardon, pane, já jsem se právě chystala odjet. Prosím, nevolejte policii. Madam, ale... Lidi, ta její motorka se mi hodně líbí. Madam, ale to strašně bolí. Já mám asi zlomenou ruku. Au, já ji budu muset zavolat. Ne, pane, to ne, a nemůžeme se třeba nějak finančně vyrovnat? Co kdybych vám dala takovejch 20 000, potom byste to mohl ututlat a říct, že jste třeba spadl ze schodu nebo tak? Au, to hrozně bolí, madam, možná tak za vaši motorku bych nevolal policii, jinak jo, nechám vám tady tu mojí. Upravdu to jinak nepůjde, moc se mi zbavovat nechce, i když mám ještě další 3. Au, ta ruka strašně bolí, madam. Nepůjde to jinak. Dobře, tady máte klíče, jeďte. Jo, tady máte moje klíče od mé motorky. Bylo mi ctí, nashledanou. A už se nevracej. Lidi, já jsem simuloval, mě to skoro nebolelo.
To stálo za to. Tohle je KTM Super Duke za 350 tisíc korun. To už je next level. A vzhledem k tomu, že bylo obrovský vedro, tak jsem se vydal k vodě. Tak, tady si zaparkuju. Lidi, vypadá to, že nejsem jediný, kdo se vydal na motorce k vodě. Počkat, co je tohle? To je Harley Davidson, tak tu musím mít. Zdravíčko, pane, dneska je strašný vedro, že? Hele jo, to je, ale já jsem se sem nepřišel vykecávat. Jdu si pořádně dát do těla a zaplavat si. Takže zavři tu tvoji nevymáchanou pusu, jo? Jo, jo, já si jdu taky zaplavat, pane, tak si to užijte, doufám, že bude voda teplá. Lidi, nevím, proč byl tak nepříjemný, každopádně jakmile skočí do vody, tak bych tu motorku mohl vzít. Teď si na to netroufám, protože vidíte, že je hodně svalnatý. Tak, já už jsem se šel schladit a on taky. Kde je, kde je? Já ho nevidím. On pluje tam, koukejte se. Takže je na čase nenápadně nasednout na motorku. On vůbec neví. Rychle to tady otočím, nemůžu spadnout do vody. A odjíždíme. Nice. Tohle je Harley Davidson XLCR za 400 tisíc korun. To už je skoro 500 000. Sice jsem se moc dlouho nevykoupal, ale máme aspoň lepší motorku. Stálo to za to. Koukejte se tady na tuhle, ta je mnohem lepší. Zdravíčko, zdravíčko, ta motorka je vaše, madám. Je opravdu hezká. Jo, myslíš? Mně se už moc nelíbí, mě docela omrzela. Ale ta tvoje Harley Davidson taky je docela dost dobrá, nechtěl bys je vyměnit? Madam, a vám nevadí, že ta moje motorka je o něco levnější, jestli se nepletu? Nechtěj mě rozesmát, já nějaký 10 000, 100 000 neřeším. Tady máš klíče. Jo, děkuji, tady máte moje, madam. Užijte si zbytek dne, udělalo mi to obrovskou radost. Jo, mě taky, aspoň pojedu domů na něčem jiným. Už jsem z toho úplně otrávená. Naschledanou, pane, užijte si den. Děkuju. OK, takže ona už prohlíží její novou motorku a já si vezmu tuhle, wow. Lidi, tohle je Ducati 1199 Panigale za 420 tisíc korun, takže jsme 20 tisíc plusu a ještě je krásně červená. Potom jsem ale zastavil, protože se mi chtělo na záchod. Myslím si, že tady by to mohlo být ideální, snad se na mě nebudou lidi koukat. Bane, co to tady děláte? Ježiši, to je trapas, já se hrozně omlouvám, mně se chtělo na záchod. Parkujete v silnici? Myslíte si, že je to v pořádku, jinak bych vás nezastavil. No jako, když to je úplně o kousek, pane, to nevidíte. Prosím, promiňte mi to. Mohlo dojít k nehodě, přemýšlíte vůbec? Lidi, on je nějaký dost nervní a má docela dost dobrou motorku, policejní, tu jsem nikdy v životě neřídil. Já se hrozně omlouvám, už se to nebude nikdy opakovat. Uděluju vám pokutu 5 000 korun. No, já mám aktuálně 0 korun, já ji nemůžu zaplatit. Tím pádem musíte se mnou na celu, než někdo složí kauci. Ne, pane, prosím, jen to ne, jen to ne. Otočte se, ať vám můžu dát pouta. Žádný pouta mi dělat nebudete. Kde má klíč, kde má klíč? Tak, mám klíč, rychle odjíždíme. Než se zvedne. O můj bože, lidi, doufám, že to nikdo neviděl. Každopádně máme policejní motorku. Ta stojí 450 tisíc korun. Cítím se jako policajt. A dokonce můžu jí zapnout světýlka a houkačku, tohle je hustý. A díky policejní motorce jsem získal super nápad. Lidi, já můžu prakticky kohokoliv zastavit a vzít mu třeba i jeho motorku, protože policajt může skoro všechno. Wow, koukejte se na tu motorku. A ten týpek je bez trika. Dobrý den, pane, tady policie. To je nějaká luxusní BMW motorka. Dobrý den, pane policajte, dopustil jsem se snad něčeho nezákonného, já pouze umývám motorku na mém pozemku. Dopustil, jinak bych sem nejel. Lidi, tu BMW motorku musím mít. Pane, a mohu se zeptat, co jsem porušil? No, když vy jste bez trička, nemůžete prostě být na veřejnosti bez trička. Doufám, že to vyjde. Pane, já se moc omlouvám, tak já si jdu dovnitř i hned pro nějaké tričko, ano? Prosím, hlavně mi nedávejte pokutu, když to není zase nic tak strašného. Pane, bohužel vám ani nemůžu dát pokutu, já musím dělat ještě něco horšího, a to je to, že vás musím vzít sebou do vazby a zadržet vás na asi měsíc. Pane, ne,
ne, prosím, prosím, jen to ne, prosím, já mám rodinu a děti, pane, ne! Pane, já to musím udělat, i když bych možná mohl přivřít očíčko a dáte mi klíče od téhle vaší motorky. Pane, jste si jistý, že takto můžete postupovat? Já jsem ten, kdo se ptá, ne vy, takže vy chcete jít do basy, jo? Můžu z toho klidně udělat 10 let. Ne, ne, prosím, jen to ne, tady máte klíče, prosím, nechte mě, prosím. Ježiši, nebrečte, děkuju za klíče a já odjíždím na téhle vaší motorce, jo, ať už se to neopakuje, nashledanou. Ta policejní motorka mi dala neskutečný pravomoce. Tohle je BMW S1000RR za 500 000 korun. To je neskutečný zrychlení. Právě mám sraz s gangstrama, kteří se pohybujou v kradení motorek a prý by pro mě měli nějakou zajímavou nabídku. Já chci něco dražšího než je tohle. To jsou oni. Zdravíčko, pánové. Nazdar, ale dostalo se ke mně, že bys měl zájem o nějakou hodně nadupanou motorku, co? Jo, jo, přesně tak to je. Víš, kde se tady nachází golfový hřiště, že? Kousek odsaď. A nedělej, že nevíš. Jo, já vím, proč bych vám lhal. Dneska je tam sraz fanoušků dost drahých motorek, hele. Co jsme tak koukali? Dva týpci tam mají motorky za 500 000. Když nám je doneseš, dáš nám ještě tu svou, tak bych ti možná mohl nabídnout motorku za takovej milionek. Co říkáš? No pane, to zní zajímavě, ale přece 500 000, 500 000 a 500 000 je 1,5 milionu. To se mi nevyplatí, ne? Hele, chceš o co dělat živej, nebo ne? Jo, tak já už na to, já se hned vrátím. Omlouvám se, že jsem vůbec něco říkal. O můj bože, lidi, tohle jsou hodně nebezpeční týpci. Každopádně za tu lepší motorku mi to stojí, já ji chci! A můj nebezpečný úkol byl zahájen. Tohle budou ty dvě motorky, lidi, koukejte se na ně. Jo, jsou hodně dobrý, ale já nemám klíče a ty musím získat od těch týpků, co hrajou golf, moc nevím jak. Ježiši, koukejte se, kolik je tady lidí, jak mám vědět, koho to je? Dobrý den, pane. Nazdar, tebe tady vidím poprvé, ty rád hraješ golf? Jo, já jsem milovník golfu. Hele, nemohl bych se vás zeptat, koho jsou ty dvě motorky, co jsou venku zaparkovaný, ta Harley Davidson a ta Honda, ty jsou úplně fenomenální. Hele, ty jsou kamošů, sedí tam nahoře, dávají si nějaký drinčík, tak doufám, že ještě dneska pokecáme. Jo, jasně, brácho, jasně, koho z nich to může být, lidi, to musím zjistit. Dobrý den, pane. Zdravím, další fanoušek motorek? No, jasně, že jsem fanoušek motorek, čím jste dneska přijel? No, můj ten Harley Davidson, viděl jsi ho na parkovišti, celý se jenom leskne. OK, lidi, takže už víme o jedné motorce. O, tak ten je fakt hezký, pane, ten je fakt hezký, no nic, já už nebudu rušit. Uvidíme se určitě ještě dneska, na golfu je krásně, ať vám tam ty jamky padaj. Jo, děkuju, tobě taky, seš sympaťák. Díky, pane, díky. Koukejte se, lidi, on už tam s někým hraje a já mu teď zkusím nenápadně vzít klíč ze zadní kapsy. Oni vůbec nevnímají, ale vůbec. Počkat, tak mám ho. Tak co, padá ti to tam, kámo? Jo, dneska to docela jde, co tobě? No, já jsem ještě nehrál. Já se tady zatím rozkoukávám, lidi, jdeme, máme první klíč. Prosím, ať to jde, prosím, ať to jde. Počkat. Nice, jedeme pryč. Tohle je Harley Davidson Softail, co má hodnotu 500 000 korun. Ale bohužel, já si ho nemůžu nechat a musím ho sem zaparkovat. Tady máte první motorku, pánové. Ale pohni si, jinak to nedopadne dobře. Nechci skončit v řece, ne? Nevím, jak to myslíš, ale nechci. Neboj, už běžím pro další. Ještě musíme vzít tady tuhle tu Hondu. Je to Honda? Yes, je to nějaká Honda, ale já vůbec nevím koho. Jdu se poptat. Dobrý den, madám. Jak pak se dneska hraje? O, zdravím. Jo, docela to jde. Hele, nemohl bych se vás zeptat, ta Honda zelená, nevíte koho je? Ona je prej špatně zaparkovaná, policajti chcou odvést. O, to ne. Myslím si, že ten madám v růžovém tričku za mnou, ale nevím to jistě. A už mi dej pokoj, jsem úplně znavená, dneska to tam vůbec nepadá. To mě mrzí, madam, děkuju za info, moc děkuju. Lidi, prý by to mělo být tady téhle. OK, ona je na mobilu, což je dobrý. Kouká se na mě někdo, vypadá to, že ne, tak já ji zkusím prohledat. Tak, mám klíče, utíkáme.
Ona vůbec neví, jenom se kouká do mobilu. Prosím, ať je to od toho, prosím, prosím. Jde to? Jde to? Nice! Lidi, tohle je Honda CBR 1000 RR za 620 000 korun. A taky se musím dát, bohužel, rád bych si nechal. Tak už tady máte dvě motorky, pánové. Hle, nedělej ze mě hlupáka. Ještě mi dovez tu tvoji, jinak žádná výměna nebude. Jo, moc se omlouvám, moc se omlouvám. Tak už vám to vezu, pánové, tady je máte všechny tři. To je ta motorka, co mi chtějí dát? Hele, jsem rád, že držíš slovo. Já svoje slovo držím vždycky. Tady máš klíč od motorky, co je za náma. A rychle odsaď vypadni, než sem přijdu poldové. My taky odcházíme, bylo mi ctí. Kdyby se ještě něco potřebovalo, ozvi se, moje číslo máš. Jo, moc děkuju, šéfe. Tyhle ty motorky si dávemte podle domluvy. Naschledanou. Lidi, koukejte se na to. Tak to je hodně hustá. Tohle je MV Augusta Brutale za 1 milion. To je první motorka, co máme za milion. A jak rychle pro boha jezdí. To je neskutečná rychlost. Já to ani nezvládám ovládat. Díky tomu, že mám takhle drahou motorku, tak už můžu chodit na návštěvy k jiným milionářům. A jeden mě pozval na pokec. Tak se tam dostavit a třeba bude mít i nějakou dost dobrou motorku u sebe doma. Ohoho, tak už to vidím. Má hodně luxusní motorku. Nazdar, šéfe, my jsme si psali. To jsem já ten, co má tu motorku za milion. Nazdar. Jsem rád, že tě poznávám v reálu. Ta, co je vedle mě, je to stojí přes dva. Pojď, ukážu ti můj barák, mám to tady fakt hezký. Jo, tak jo, máš to tady hodně hezký. Lidi, chtělo by mu to nějak nenápadně vzít klíč a co nejrychleji zdrhnout. Tého motorka stojí víc než dvakrát víc než ta moje. A já ji chci. Ty jo, máš úplně krásný bazén, kámo, ten je luxusní. Jo, díky. Pojď se podívat do té místnosti, co tady mám. Jo, tak jdeme. Ty, on tady má fitko, nebo co to tady máš, ty jo? Tady je to krásný, lidi, já už mu chci ukrást ten klíč a chci zdrhnout, on tady má gauč. Ty, ať už si pohne, já mu to chci vzít. Máš to tady opravdu hezký. Jo, děkuju, hele, já ti skočím namíchat drink. Jo, tak jo. OK, lidi, takže on mi nalívá šampaňský. Tak, kde má ten klíč? Mám ho. Tak co, dáš si se mnou šampaňský? Hele, já jsem úplně zapomněl, já už musím jet, já si musím vyzvednout balíček na poště, za chvilku zavírají. Tak čau, já už zdrhám, lidi, já už zdrhám, doufám, že... O můj bože, proč jde za mnou? Jako je to divný, že jsem se najednou rozhodl jenom tak zdrhnout, každopádně to si nebudeme všímat, OK, o můj bože, on vidí, že mu kradu tu motorku a běží ke mně. Nazdárek! Přišel o motorku. Lidi, tohle Confederate Hellcat z roku 2009 za 2 miliony korun. Nice. Ten risk za to stál. Následně jsem se vydal na sraz s gangsterama. Dobrý den, pánové, zdravím. Hele, dostalo se ke mně, že prej, ty máš velký zájem o motorky, co? Jo, mám, já motorky úplně zbožňuju. Tady ve městě probíhá taková akcička. Sraz miliardářů, co jsou trošku ujetí na motorky a my bychom pro to je měli nabídku. Podařilo se nám ukrást jednu lítající motorku z budoucnosti, co má hodnotu kolem 1 miliardy korun. My ji ale nemůžeme prodat, protože je po ní hrozná poptávka. Chtěl bys jí? Jo, já bych ji chtěl, ale nemám na ní prachy. To víme. Ty půjdeš na tu party, ukradneš tam 3 motorky, co tam budou. Jedna z nich má hodnotu kolem 15 milionů, ty další kolem 3. Doneseš nám to, my ti dáme tu motorku, OK? Nebo nám snad nevěříš? Já vám věřím, lidi, doufám, že mě neokradou. Tak jo, kde to je? Tady máš adresu a padej, ale pohodni si, jo? Naše nabídka neplatí věčně. Jo, jasně, pánové, já už jedu a musím splnit svůj úkol, lidi. Doufám, že to klapne, nějakou lítající motorku z budoucnosti hodně chci. I když jim se to nevyplatí, ne, no doufám, že se nejedná o podvod. Vydal jsem se splnit svůj úkol. Dobrý den, pánové, já jsem zvaný. Jo, vidím, máte drahou motorku, vy budete zván. Užijte si party, pane. Jo, užiju si, ale ta motorka stála 2 miliony, pane, ta je drahá, jo, to je. OK, koukejte se na to, tohle jsou ty motorky, co mám ukrást. A tahle, to je ta za tady 12 milionů. Každopádně všechny jsou zamčený, já musím nějak získat klíče, no, jdeme dovnitř a pokusím se tam zapadnout. Snad se mi to povede, lidi nechce, aby mě vyhodili, anebo aby zavolali Poldy. Zdravíčko,
jak pak se máme? Dobrý den, vítejte pane, s váma se vidím poprvé, vy jste milionář. Jo, jo, to jsem, jaká motorka je vaše, madam? Ta černá, jestli jste viděl, byla pěkně drahá, stála přes 2 miliony. Oh, to je luxus, no, mohl bych vás pozvat na drink? Oh, mladíku, je mi ctí. Tak jo, já vám tady nějaký umíchám, počkejte, já musím rychle zvednout telefon. Počkat, lidi, ona se tady kouká, kde má klíč, nemá, máme klíč, máme klíč. Madam, já si prvně skočím na záchod, jo? Dobře, ale vraťte se. Jo, jasně, že se vrátím, jasně, že se vrátím. Rychle, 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 ta černá je její. Co je to za motorku, tyjo? To je Kawasaki? My jsme právě ukradli Kawasaki Ninja H2 za víc než 2 miliony 300 tisíc korun. A ty sekuritáci si to snad ani nevšimli. Let's go. Tady máte první motorku, pánové. Bylo to docela lehký. Jo, tak si pohni. Jo, jo, už běžím. OK, teď by to chtělo ukrást nějakou z těch dvou. Tohle je taky mega dobrá. O můj bože, musím se poptat, ale nějak nenápadně, tyjo. Je to docela riskantní, co si budem. Třeba tenhle svalovec by mohl vědět. Nazdar, šéfíku, jak pak se daří? Nazdar, co je? Hele, čím jsi dneska přijel? Já jsem přišel pěšky. Aha, jeho asi žádná z těch motorek nebude. A prosím tě, nemohl bys mi říct, nevíš, koho je třeba taková ta stříbrná hustá motorka? No, ta mega drahá, to je paní majitelky. A to druhá nevím. Já se tady s moc lidma neznám. Aha, dobrý, dobrý, tak čau, čau. Potom se vrátím, kámo, potom se vrátím. Dobrý den, madám. Teď nemám čas mluvit. Dobře, nebudu rušit. Jdeme se podívat nahoru, tady je to hodně luxusní, ta majitelka musí být extrémně bohatá. Dobrý den, pane, jak pak se daří? Nazdárek, fajnově. Byl jsem se koupat v bazénu, tak jsem bez trika. Doufám, že nevadí. Ne, vůbec ne, čím jste dneska přijel? Ale moje ta jedna motorka dole. Ne ta mega luxusní, ale ta středně luxusní. Jo, tak to jsem rád, pane, a vy jste už mírně opilej, že? Oh, pár drinků jsem měl, pojď si dát se mnou. Ne, nedám, pane, nedám. Já říkám, pojď si dát se mnou, jinak ti rozmlátím palici. Pane, já si nic nedám, omlouvám se. Já ti takovou natáhnu, nic mi nenatáhneš. OK. Má ten klíč? Mamo, mamo, zdráme lidi, zdráme. Rychle, než si to někdo všimne. To by mělo být od téhle. Nice, je to od ní, odjíždíme. Tohle je Confederate P51 Combat za 2 miliony 600 tisíc korun. A jezdí hodně dobře. Zdravíčko, pánové, tady vám vezu další motorku. Vidíte, že já svoje slovo držím. No, to možná jo, ale ještě tady jedna chybí, tak si pohni, dělej. Než něco zjistí policajti, co jsme tak slyšeli, tak už to začínají řešit. Tak dělej, jinak skončíme ve vězení všichni. O, dobře, dobře, omlouvám se, že zdržuji, já dělám, co můžu. Ještě musíme ukrást tuhle, ale to je prý paní majitelky, kež bych věděl, kdo to je, lidi. Tady ta majitelka asi nebude, v tom prostředí jim patří byl jenom ten týpek, který byl dost opilý. Oni si budou myslet lidi, že se opil a ondlal, protože z něj hodně táhne alkohol. Kde by mohla být paní majitelka? Tady nikdo není. O, ona bude možná tady. Někde tady by mohla být. Dobrý den, pane. Dobrý den, co si přeješ, šéfe? Nevíte, kde je paní majitelka? Jo, to vím. Tam sedí u stolu. Děkuji za info, děkuji. Chtěl jsem jí poděkovat za to skvělý občerstvení. Dobrý den, madám. Dobrý den. Dobrý den, těší mě. Můžu se zeptat, která z vás je majitelka? Máte to tady opravdu krásný. Jo, to jsem já, děkuji, děkuji za pochvalu. Užívej si to tady, jako bys byl doma, můžeš si jít zaplavat, cokoliv chceš. Jo, moc děkuji, madam, já jsem vám jenom chtěl poděkovat, opravdu si to vážím. Já si jdu asi zaplavat. OK, lidi, oni si už zase povídají spolu a nemá někde klíč? Ona ten klíč nemá v kapse. Jak to, že ho proboha nemá u sebe, i když je to její dům, takže se s tím dalo trošku počítat. Kde pak by mohl být? Určitě bude někde tady, kde pak může být její pokoj? Tohle její pokoj není, tady je prádelna, to bude určitě v pokoji, v ložnici, tady, ona má svoje vlastní kino, to je tak hrozně bohatá, co je tady, posilka, tady někdo cvičí, omlouvám se, že ruším, pánové, omlouvám se, tohle musí být její ložnice, na 100%, tady má postel, kde pak to může být, podívám se, tady nic není, tady to bude, že to bude tady, tady nic, o můj bože, neříkejte mi, že ten klíč nemá doma, nebo tady, tady je koupelna, o, tady má šperky, tady má šperky, tady to musí být, kde pak to může
může být. Mám ten klíč, lidi, mám ten klíč, rychle dolů, ať je to od té motorky, prosím, prosím, ať je to od ní. Jdeme nastartovat? Yes, yes, odjíždíme, odjíždíme. Snad nic nebudou říkat sekuritáci, protože tohle je dost takový nápadný. Tak jedem. Hele, stůj! Jo, už stojím, pane, už stojím, co je za problém? Ta motorka je paní majitelky, hned jí zavolám. Ne, nikoho volat nebudeš, nikoho volat nebudeš a ty taky ne, tak padej k zemi, dobrý, dobrý, rychle to bereme, odjíždíme, lidi. Rychle, než někdo něco zjistí. O můj bože, lidi, tohle je Dodge Tomahawk za víc než 12 milionů korun. Rychle jim to jedeme odvést, každopádně rád bych si to nechal, ale ta motorka, co mi mají dát, je prý ještě dražší, tak uvidíme. Koukejte se, jak se s tím jezdí. Tak, tady to máte, pánové, dodržel jsem svoje slovo, teď je na vás, abyste vy dodrželi vaše. Jo, předej nám všechny klíče, dělej. Tady máte všechny tři, tady máš klíč od své nové motorky. No a kde je zaparkovaná? Podívej se napravo. O můj bože, moc děkuju, borci, lidi, to je ona, dokáže lítat? Lidi, my jsme to dokázali, my jsme získali lítající motorku z budoucnosti. O můj bože, ta má hodnotu 1 miliardu. Děkuju vám za sledování videa.